Tak, ahoj, vítám vás u dnešního vlogu. Dneska máme 7.9. už září. Ano, ale ještě jsme na zpívání. A teď jdeme do takovéhle věže? Ano, do ty kovavý, kde se bojí. Jsme, ano, na Ladronce. Na Vypichu a je tady Ladronka Fest, kde by měl hrát Pekař, Charlotte. Běž prosím, kde by měl hrát Pekař, Charlotte a teďko ještě jedna skupina, kterou jsem zapomněla. A my teďko to stoupáme na tuhle věž a pak si půjdeme užít tu akci. Tak, jsme nahoře, výhled je takovýhle na celou Prahu. Ale tam to bylo vyšší a tam jsme nevěděla, tak jsem mohla vidět v těch kotínek, co byly malé. No. A tam ty vidíš. Tak, tady jsou takový malý škvírečky, z kterých můžete koukat. Ano, ještě jsou velký okna. Tamhle Včko je Pankrát. A ještě jsou tam stánky. A tamhle se vidět ten festival. Ha, ty mraky jsou hezký. A tady je krásná jako cyklostezka na bruslení. Plně vhodná na brusu. A tady je ještě restaurace a je tam hezký hřiště. Krásný dobrý večer, Ladronka Praha, ahoj! Čau, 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 ahoj, čau, let's go! Všichni hroutí se mi, zvednu se, háďu dál. Spolu být je dokonalý zločin. Zdravím vás, čau, ahoj, ještě tady tu stranu, ahoj, ahoj. Čauko, ahoj, lásko, čau, ahoj. Ahoj, princezno, čauko, fajn, high five, high five. Ahoj, čau. Vesičko, vesičko. Jo, uvěřitelný, taky udělal, papá. Jo, super. Ahoj, ahoj, zdravím taky, ahoj. Tak zdravíčko, máme 19.9. a už bude skoro půl druhý. Já jsem doma, protože já jsem si dala 3 dny volna. No, víte co, já vám to řeknu potom, ale prostě přišla jsem od doktorky, protože jsem zase nemocná, to slyšíte. No a dlouho jsem nic nenatáčela a tak. Přišla jsem z nákupu, takže si ukážem, co jsem nakoupila a potom si pokecáme. Uděláme si takový kecací videjko. Shrneme si poslední měsíc, co se tak stalo a necháme to tak jako kecací video. Takže jdeme na ten nákup. Nádherný květák, ten jsem vůbec neměla v plánu kupovat, ale jak jsem ho tam viděla, ono jich tam bylo hrozně moc, všechny krásné květáky, tak jsem ho vzala. A pravděpodobně si ho uděláme obalovaný, protože tam je ještě cuketa. A nějak jsem na to dostala chuť, jak jsem to viděla, protože jakoby na páře ho máme furt, ale takhle jako obalovaný. Asi to udělám takhle. Pak jsem vzala tady ten toaleťák, protože byl za 44. Tak uděláme si tu trošku místo. Jo, jinak jsem si předtím koupila tady tenhle ten jogurt. Nebo on to jako se nejmenuje asi úplně jogurt, protože je to vegan. Je tam teda složení, kde je to české? Tady kokosový mlíko, kokos voda, nektar z kokosových květů, kakao, agáve, citron, škrob, veganské jogurtové kultury. No, takže řekli byste, že tam nic špatného není. Asi jako není. Ale prostě absolutně mi to nechutná. Je to takový, jakoby, jak je tam ten citron, tak to chutná jako, kam, že to pořádně soustlo, tak to chutná jako čokoláda s citronem, doslova. A vůbec tam necítím třeba ten kokos,
a absolutně mě to teda nenadchlo. Myslela jsem, že mi to bude chutnat a omyl. Jako obal to má hrozně krásný, ale už si to nekoupím. Takže tohle za mě ne. A jakože se snažím neplejtat a dojídat, ale tohle prostě vidíte, nedalo se mi to prostě sníst. Jak moc mi to nechutnalo. Takže jabka jsem koupila, jabka červená z Česka, akorát měly jako dost takhle takový kroužek, tak nevím jako co to znamená. Ale vzala jsem jenom jakoby jedno s tím kroužkem, jinak jsem se snažila vybrat jakoby bez toho. Ten papír si dáme na stranu. Tak, tady máme dva fíky, jeden stál 10 korun. Do něj dostala chuť. Jako nechoďte nakupovat na jeden. Tak tady ty rejčátka hranáček. Jsou sladěvčky, dobroučky. Dva lipánky pro jasmínku. Jo, ještě jsem byla v DMC vlastně, tam jsem koupila tyhle dva. Tenhle už jsme měli a tenhle ten jsme ještě neměli. Ten voní tak jako brzkově, to vidíte. A prostě mi vonilo, tak jsem ho vzala. Takže tady máme ještě teda DM-kový věci. A ještě jsem vzala, jo, hele, tohle bylo u Vietnamce za 35. Jsem šla jako okolo, jsem neměla v plánu kupovat, ale je tam oranžová. A já si myslím, že budou mít zase halloweenský převleky a tak. A už loni jsme se s Jasmínkou domluvili, že by šla za dýni, takže myslím, že si to využije. Protože my jsme koupili předtím takový ty malinký tuštičky na to. Ale není tam oranžová. No, myslela jsem, že to správně, ještě jsme ani nepoužili. A je tady jenom takhle prostě a oranžová tam není. Takže jsem jí vzala tohle. Stalo to jakoby jenom 35, takže v pohodě. Kdyby to jako bylo dražší, tak to nekoupím, ale prostě se mi to vzalo. Tak, vzalo dobrý kup. Tak jsem ještě v DMC vzala tyhle ty dvě čokolády. Tady prostě ty dvě jsou moje asi ty nejoblíbenější. Tady tu už jsem teda skoro sežrala cestou domů, protože je fakt moje nejoblíbenější. Pak tady máme sýr. Ejdám 45. Pak jsem jasmínce ještě koupila v Pepku tyhle ty kočičkový legíny, protože ománě tam měli jako rozdělení na miminka, pak na ty střední holčičky, dívky, ženy ne. A u těchhle z těch velikostí tyhle z ty holčičky tam měly prostě naházený krabice a zboží, takže se vůbec k tomu zboží nedalo dostat. A jediný, jako k čemu jsem se dostala, byly tyhle z ty poslední jediný kočičkový ty legíny. Má ráda kočky, má ráda modrou, tak doufám, že se jí to bude líbit. Stále teda 60 korun. Protože včera prostě přišla, nebo takhle, vyzvedla jsem ji ve školce, měla krásné legínky a měla úplně od trávy, což jakoby umím víceméně vyprat trávu. Ale pak jsme šli domů a ona dělala kraviny a prostě sebou sekla vozem a prostě udělala si velkou docela díru na koleni, takže bohužel má tohle, má je prostě děravý. No a dneska ráno, že jí obleču tyhle a tady má taky díru, takže jako já jí to asi zašiju a nechám jí tu na doma, ale jako nechci jí to dávat do školky vyloženě. No a potom slečna už tady má prostě černý, ty nechci dát do školky, to má, kdyby jsme šli jako do města, pak takový prostě už jako škaredý, jedný jako hezký, ten ty už jsou menší a tady ty jsou zase veliký, jo, takže v podstatě nemá už nic. A to jsem teďko jakoby vyprala prádlo barevný, což tady má jako, to jsou tři čtvrteční a tady má jako kraťasy, jo. A tady jsou teda nějaký tepláky, to už je taky menší, tady ty jsou kratší prostě, to jsou ošklivý jakoby na doma. No a vlastně jí táta má furt oblečení, který jsem jí nabila na prázdniny. Takže jakoby za A se mi to nechce kupovat, protože říkal, že to brzo donese. Ale prostě už akutně jako nemá nic.
Takže jsem jí jedny teda vzala. Pak tady, co ještě, jo, tady jsou teda ty léky, tady vidíte Aulin a tohle, že nekecám. A z kabelky už to máme, jo, z kořice. Nevím, jestli chodíte nakupovat do Albertu, ale mají tam akci na biověci. Jestli máte tu aplikaci, tak si zaškrtnete pro věci a když si koupíte biověc, která není v akci, na to máte ještě 15% slevu, takže ta skořice stala nějakou dvacku a vodočetlo mi to asi 2 koruny, nebo kolik tam bylo, takže tohle dobrý. A i když já teda většinou kupuju věci v akci, ale jo, hele, ještě vlastně gumičky jsem jí koupila 12 korun. Když si nechce dělat gumičky, tak jsem říkala, že tady jsou modrý, když má modrou ranu. Takže by mohla být přívětivější. Tak, a to je asi všechno. V kabelky tam už jsou respirátory. Knížku jsem si začala číst, no. A teď jdem teda na tu tašku. Tak, měli krásný banány. Já jsem jako chtěla nakoupit nad 500, to je nějaký cashback z Airbank, jo. Ale potom to táhnu domů je dost blbý, protože jsem jenom tam nandala zeleninu a ovoce, jsem měla skoro plný košík a říkám si, kdo to potáhne prostě. Tak, jinak mě teda pak celý nákup vyšel na nějakých necelých 700, protože jsem tam ještě pípla aplikaci a ještě mě to odečetlo nějaký koruny. Vzala jsem teda tohle jasnice, nevím proč vlastně ani. Nějakou takovou, včera jakože nemá hlad, takže má, už je taky prostě kvečeři, stačí jenom tohle. No, tak já nevím, prostě dítě si vymýšlí poslední dobou docela. Zkusila jsem vzít tady to mleté veganské, tak jsem na to zvědala. Bylo jakože hodně v akci, říkám, že to zkusím, jestli chcete složení, tak tady vám ho takhle dám. Tak si to zastavte a pokračujeme. Tak uvidíme, jestli to bude dobrý. A okurku jsem vzala takovou ohromnou, jo? No, pak tady tyhle ty sýrečky mám ráda na panev. A chtěla jsem vzít, tady jsou s chia semínka. Jako, já vím, jak to funguje, kdysi se mi to měla tak, ale chci vyzkoušet nějaký recepty, co na mě občas vyskáčou, tak jsem je koupila. A co jsem chtěla říct předtím, já jsem chtěla vzít ještě čočkový ten burger, který byl vyprodaný, takže jsem ho bohužel nevzala. Ale vzala jsem takový tofu, jo, tady je. Tofu kostky bylinkové, které jsou do zítřka, takže z tohohle vlastně, protože to je jakoby ve výprodeji, ale není to vyloženě v akci, tak z tohohle mi taky odečetli pár korun, protože je to taky nějaký nature promise, nevím, jestli to úplně jako tady je to předpěst, jaký bio, ale nebo co asi jo, no když mi to odečetli bio. Tak jen to vypadá, taky jsem to v životě nejedla a za 20 se říká, že to zkusím a uděláme teda z toho. No, když to je to, já jsem tady teďko koupila květák, mám chuť na květák, ale když ho udělám dneska, tak to bude i na zítra a tohle se mi zkazí, takže asi si budu muset odložit chuť. Květák vydrží a květák si můžem dát ve víkendu, protože stejně někam nemůžu, když jsem nemocná a tohle to, proč si to nemůžu dát dneska, protože tam mám otevřený čočkový burger a dělala jsem si včera tortily s tím, takže ten druhý bych měla spotřebovat dneska. Tak, pak jsem vzala tohle. To má být víno, který chutná jako cukrová vata. Takže jsem na to teda extrémně zvědavá. Vůbec se to nevyplatilo 300 gramů za cenu, co prodávali i 500 gramový, ale chci to vyzkoušet, takže pro jednou. Vzala jsem ještě patizon, protože na něj mám taky mega chuť. No. A pak ještě, vlastně původně jsem říkala, že půjdu jenom pro mouku.
A vidíte to? Taky, jako když jdete pro jednu věc. A... Takže... jsem šla vlastně pro mouku a pak říkám, že se podívám, co tam má, jestli teda něco nevezmu. A... Ježiši Kriste. No, Jasmínce jsem nedávno koupila tyhle ty kulečky. Kakaové. A prosím vás, to je tak strašně dobrý. Je to jako bez lepku, protože jsou z kukuřice. Ty má tady tak složení. Ale jako v porovnání cukry je jich tam mnohem méně, než prostě by jakoby v normálně těch cereálích. Takže jakoby... A ještě jsem vzala skořicový. Ty jsme ještě neochutnali, ale typuju, že budou taky dobrý, když byly dobrý ty čokoládový. Takže a tady teďko máme na snídani. Já jsem zapomněla vzít mlíko. No, abych ho stejně už ani neunesla. No, takže tady máme ještě dvě manga, protože jsem se nemohla rozhodnout, který vezmu, tak jsem nakonec vzala obě, protože naposled jsem vzala, byl mega, mega sladký a mega uzrátý a fakt výborný. Takže tohle je celý můj dnešní nákup a uklidním to a jdeme si povídat. Tak mám uklizené koky, tak to vypadá krásně. Teda až na tady ty igelitový pikniky, jo, ale takhle, jo. Medy, ovoce, ta miska fialová, krásně to hraje. Tak a já si asi ještě najím a pak si s váma půjdu povídat, protože vlastně už je skoro 1:45, ještě jsem nejedla, takže od rána. Takže se jdu najíst. Tak ještě mě teda napadlo k tomuhle, že by se to hodilo jakoby na nějaký dortík nebo zákusek jako krém, že možná bych to smíchala ještě buď takhle, aby to mělo jako plně tu citronovou chuť a nějaký jednoduchý základ, třeba bílej piškot nebo něco takového, možná klidně i tmavý, čokoládový a na to tohle jako krém a na to třeba ještě šlehačku, aby jsme zachovali vegan, tak třeba veganskou šlehačku a nebo rovnou tenhle ten jakoby jogurt v vozovkách smíchat ještě s nějakou šlehačkou, aby to bylo takový jemnější, protože to má docela hustou konzistenci. Takže jakoby to mě tak napadlo, no, že na to by to asi bylo dobrý. A ještě mě teda napadlo, že když jsem dneska v tom točení, že bych vám mohla ukázat teda tip na tortilu, co si jdu dělat. Takže tady mám ten burger ze včera. Jeden jsem si dala včera, Jasmínka nechtěla. To asi dala něco jiného. Tak je to teda takhle můj milovaný čočkový burger. Koupíte to v Albertě. A vlastně je to úplně jednoduchý, jenom prostě před podáním ohřejete. Takže prostě to ohřejete a můžete podávat. Takže já už jsem tady zapla pánvičku na pětku. Jdu to teda ohřát. A hodím k tomu ještě tyhle ty kousky. Já jsem si včera to rozpůlila, snědla jsem jenom půlku, Jasmínka teda ujedla jeden kousek a já taky ještě a dvou mi zbyly, takže dneska mám velký hlad, takže to dneska všechno sním k tomu obědu. Dneska mi to nedělá problém a tady máme díl, když to vyhodím. Dám si tam teda tenhle už trošku leklej salát a rajčata. A možná ještě bych tam mohla nakrájet si okurku, když jsem si ji koupila. A dám si tam tohle. Já si tam dávala... No, nedávno jsme si dělali taky tortily, ale že jsem koupila v práci stripsy a normálně s masem. A dala jsem si tam česnek, ne, aby to mělo nějakou jakoby... Jakoby příchuť toho máčka. Mě potom česneku bylo teda pak pěkně blbě. Takže už se to tam dát nebudu. A co jsem chtěla, ale jo, tu okurku. Takže jo, ten recept asi udělám jako samostatný recept, aby vyšlo nějaký video. Takže vám to dám
Nahraju to prostě jako samostatný recept a vyjde to asi dřív, jak tohle z toho video zase. Tak, zapla jsem si film a skoro jsem zapomněla na to, že jsem vám chtěla povídat. A už je oblbě mi šly hodiny v kuchyni, takže je víc, než jakoby jsem myslela, že je. A za chvilku budu muset jít projezt Míku do školky, ale dneska si přála, že pro ní přijdu dlouho. Takže ještě chvilku ji nechám, povím vám to a pak pro ní půjdu.